Prezentační programy Google Prezentace Interface vytvořil Martin Staníček. V tomto videu si představíme prostředí prezentačního programu Google Docs Prezentace. Mělo by vám toto video pomoci k přípravě na testy, které jsou pro vás již připravené. Jen připomínám, že pokud chcete tvořit jakýkoliv dokument v prostředí Google Docs, musíte mít zřízené přihlášení na tomto, v tomto prostředí, musíte mít účet na Google, takzvaně řečeno. Takže teď už k popisu daného programu. Program se spouští v libovolném prohlížeči internetu. Já mám použít prohlížeč Firefox. Prezentace se spustí v samostatné záložce. V této části okna je jedinečná URL adresa mé prezentace. V této části dokumentu nebo prezentace vidíte název prezentace. V mém konkrétním příkladu se prezentace jmenuje Prezentace bez názvu. V pravé části okna vidíte název účtu. Google účtu, který danou prezentaci vytváří. Pod názvem účtu jsou tlačítka Spustit prezentaci, kde můžeme tlačítko rozbalit a vidíme, že můžeme spustit nebo začít prezentovat z aktuálního snímku, anebo začít poznámkami řečníka. To jsou dvě možnosti. Pak je zde tlačítko Komentáře. Tímto tlačítkem se přidávají komentáře k dané prezentaci a tlačítko Sdílení, které Můžu využít k tomu, abych svou prezentaci nazdílel dalším lidem, dalším uživatelům. Mám dvě možný, dva možné způsoby: a to nazdílit, nazdílet jako typ může upravovat, to znamená, že člověk, kterému bude nazdílena prezentace, ji může dále upravovat, anebo ji nazdílím jako může prohlížet, to znamená, že. Daný člověk může pouze prohlížet prezentaci. Třetí možností je, může přidávat komentáře. To znamená, že daný uživatel si bude moct prohlédnout prezentaci a bude moct k ní přidat komentář. Takže tolik ke sdílení. Pod názvem prezentace je menu. Jsou to slova soubor, upravit, zobrazit, vložit a tak dále. Zde se nacházejí všechny funkce, které můžeme v daném prezentačním programu využít. Vpravo od menu je položka všechny změny uloženy, to je místo, které nás informuje o tom, kdy byly uloženy data, které jsme právě provedli, změny, které jsme v prezentaci provedli. Pokud na toto klikneme, tak se zobrazí historie verzí. Podmeny neboli hlavní nabídkou se nachází tlačítka. Jde o rychlé volby, které nám zjednoduší práci s prezentací. V této části vidíme náhled snímků v osnově. Naše prezentace má zatím jeden jediný snímek, který je zde zmenšený a je to jeho náhled. Vidíte, že je očíslován jedničkou. Největší část okna zabírá tento bílý obdelník, je to snímek, který zrovna tvoříme, stavební součástka prezentace. V našem konkrétním příkladě má naše prezentace jediný snímek, to můžeme vidět zde v levé části a toto je ten konkrétní daný snímek. Na tomto snímku jsou vidět dvě textové pole nebo i dva textové rámce. Je to místo, do kterého se umístí text v prezentaci. Vidíte, že kliknuli do textového pole, tlačítka, která jsou nad snímkem, se jako kdyby rozrostou o další možné, které mi pomůžou editovat text, typ písma, velikost písma, řez, zarovnání odrážky a tak dále. To byla poslední věc, kterou jsme si ukázali v prezentačním manažeru Google Docs prezentace.